Válečný stav mezi Ruskem a Ukrajinou vzbuzuje pozornost po celém světě a vypadá to, že napjatá situace nemá konce na dohled. V historii to není první válečný konflikt, se kterým se lidstvo potýkalo, a tak si lze vzít příklad z vývoje ekonomické situace v historicky podobných momentech. My se dnes zaměříme na to, jaký vývoj ekonomické situace lze s určitou mírou pravděpodobnosti očekávat, a také na to, jak si zlato stálo v podobných historických konfliktech. Vítejte na našem kanále. Pokud vás zajímá ekonomika a investování, zvažte jeho odběr. Pravidelně publikujeme videa na tato témata a tak by byla škoda některá promeškat. A teď zpět k tématu. Než vůbec budeme porovnávat jednotlivé válečné konflikty a jejich efekt na cenu zlata, je třeba nejdříve správně interpretovat válečný konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou. K 5. březnu jsme mohli zaznamenat, že situace stále eskaluje a mírová dohoda není na dohled. Nejenže konflikt akceleruje energetickou krizi, ale masová migrace z Ukrajiny zatíží ekonomiku cílových zemí migrace, což samozřejmě není příznivá zpráva pro již tak zadlužené evropské země. Je evidentní, že NATO, Spojené státy, Velká Británie a členové EU sázejí na to, že se Rusko ekonomicky zhroutí pod vlivem západních sankcí a nakonec ustoupí z Ukrajiny. Ovšem je to již 10. den invaze a odhaduje se, že každý den Rusko stojí $20 miliard udržet tuto akci v chodu. Nepočítaje západních sankcí, zabavování majetku ruských oligarchů, pád rublu o 40%, vyloučení Rusů z různých organizací a soutěží. Zkrátka, Rusko je momentálně v kompletní izolaci. Může být někdo v tomto konfliktu vůbec vítězem? Pokud ano, po ekonomické stránce to Evropa rozhodně nebude. Ačkoliv rusko-ukrajinská hranice je od nás vzdálena zhruba 1000 kilometrů, můžeme očekávat, že konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou se výrazně dotkne prakticky každého z nás na několika frontách. Pokud válečný stav bude nadále gradovat, můžeme očekávat drastický dopad na ceny energií. V loni se přes Ukrajinu přepravilo do Evropy 42 miliard kubíků plynu z Ruska, a jelikož Evropa je závislá na ruském plynu až do výše 40% celého tohoto bloku, náhlé vyřazení přívodu plynu z Ruska by znamenalo, že bychom museli odebírat plyn od jiné země, tedy pravděpodobně kapalný plyn z USA, který je ale až o 30% dražší než zemní plyn z Ruska. Další možností je, že Rusko může sáhnout po druhé alternativě, a to zdražit ropu a plyn na podobnou hranici, čímž mu technicky za to pomůžeme financovat válku a přijaté sankce. Země Evropské unie jsou proto v patové situaci. Jelikož ať uvalíme jakékoliv sankce na Rusko, výrazně se to dotkne všech zemí Evropské unie a jejich obyvatel. Obavy ze zdražení se podepsaly na obyvatelích Polska, kde se doneslo, že Rusko má v plánu zdražit ropu až na 80 Kč za litr, a tak jsme mohli v Polsku vidět panické nakupování benzínu a nafty. V neposlední řadě Ukrajina a Rusko dodávají takřka třetinu světových zásob obilí, takže lze očekávat, že v důsledku konfliktu, pokud by byly přerušeny vývozy do světa, by došlo i ke zdražení mouky a pečiva. Právě díky těmto následkům jsme mohli pozorovat panické chování investorů nejen na burzách, ale i mezi kryptoinvestory a investory do drahých kovů. Jelikož nikdo neví, co se stane, tak investoři nejprve konají, až potom přemýšlí. Už odjakživa zlato hrálo velkou roli ve válečných konfliktech, kdy sloužilo jako tzv. Safe haven, v dobách nejistoty pomohlo přečkat válečné konflikty, aniž by člověk přišel o své jmění. Mohli jsme to vidět u Židů za druhé světové války, znovu se to potvrdilo během války v bývalé Jugoslávii, kde zlato fungovalo jako jedna z mála platidel, které bylo obchodníky přijímáno. Současně je historicky známý fakt, že za vojenské dodávky během válek bylo jako prakticky jediné platidlo vždy přijímáno zlato. Nicméně pojďme se podívat na nedávnou historii a na to, jak se zlato chovalo v podobných válečných konfliktech, jako se momentálně odehrává na Ukrajině. Je známo, že finanční trhy jsou vždy citlivé vůči špatným zprávám a reagují na strach. Totéž potvrzuje investiční web Alternative Investment Coach, kde podle něj válka vede ke specifickému typu inflace, který je způsoben spíše očekáváním než skutečnými změnami. 70. léta přinesla jak iránskou revoluci v roce 1978, tak iránskou válku v roce 1979, či invazi Sovětského svazu do Afghánistánu v prosinci 79, kde se jednalo o podobný válečný a geopolitický konflikt, jako je tomu dnes na Ukrajině. V té době jsme mohli pozorovat, jak cena zlata vzrostla v roce 1977 o 23%, v roce 1978 o 37% a v roce 1979 až o neuvěřitelných 126%. Totéž se opakovalo během první války v zálivu v roce 1990 či po útoku na Spojené státy americké 11. září 2001. Tehdy začaly kolovat zvěsti, že Spojené státy mohou v roce 2014 zasáhnout Sýrii.
Podíváme-li se na graf ceny zlata v tomto období, je vidět, jakým způsobem se vyvíjela jeho cena směrem nahoru v reakci na to, kdy USA vyhlásili válku Al-Kaidě. Jako další příklad impulzivní reakce zlata na potenciální geopolitický konflikt může být moment, kdy Donald Trump veřejně kritizoval dění v Severní Koreji a oficiálně pohrozil Kim Jong-unovi, že pokud svého jednání a strašení nezanechá, bude jeho země čelit devastující válečné odplatě. Ještě ten den, kdy bylo prohlášení vyřčeno, začaly ceny zlata i stříbra růst. Je nutné dodat, že ceny obou kovů ještě před vypuknutím napětí mezi USA a Severní Koreou prudce klesaly a neočekával se tedy prudký růst jejich ceny. Dalo by se tedy říci, že poptávka po zlatě je obecně vyšší během politického napětí a to samozřejmě tlačí na růst jeho ceny, bez ohledu na to, zda jde o obchodní či válečný konflikt. Není tedy překvapením, pokud investoři právě teď zaměří svou pozornost na zlato i jiné drahé kovy. Toto byly zlaté novinky na téma zlato a válečné konflikty. Pokud vás zajímají novinky z oblasti ekonomiky a drahých kovů, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na danou problematiku, tak by byla škoda některá promeškat. Děkuji všem za pozornost a příště na viděnou.